Čau lidi, já jsem dalšího videa. Dneska bude humor pilotovat letadlo. Jestli s ním zvládne přistát, na to se dneska podíváme. Jdeme na to. Tak co máme dál na seznamu? Mobilní telefon. Milí zákazníci, iPhone je nyní za 20 centů. Co? Co se stalo s tím, který jsem vám dal, pane? Oho, myslel jsem, že to je bonbon. Nechám to číslo deaktivovat. No. Vida, vida, co pak to tu máme? Na co by mi byl cent? Mám jich miliardy. Přesto, když ho tam nechám, sever ho ten pobuda. Tak jo, centíku, připrav se na výlov. Pojď k taťkovi. To je nejspíš můj konec, kéž bych byl trávil víc času v kanceláři. Hele, vy nejste cent. Zachránil jste mi život, řekněte si za to, co chcete. Sušenku, ne auto, ne sušenku. Půjdete zdarma na večeři. He? A to? He? Se mnou. Se mnou? Ale to jste vy. Vyzvednu vás zítra v 5, ale tebe si vyzvednu teď hned. Mám ho! Tak teda v 5. Večeře s panem Berncem. Jaká ztráta mýho drahocenýho sobotního večera. Uži si to se svým nápadníkem. Není to žádný můj nápadník. No, Simpsone, doslechl jsem si, že máte rád pizzu. Tu miluju. Nejlepší, co jsem jedl, je v Chicagu. V Chicagu? Ha? Tak co, kdybychom si tam na ní zašli? Jet do Chicaga? Na to nemám čas. V pondělí ráno musím být v práci. Můj šéf je pěkný choler. Kdo říkal, že pojedeme? Soukromej tryskáč! Názov epizody je slovní hříčko na reklamní slogan. We love to fly and it shows. Konkrétně je to od společnosti Delta Airlines. Dal byste si teď nějaké sushi? Dal, jenže jsem teď v letadle, troubo. Jmenuju se Světlana, ale můžete na mě volat hej kotě? A jen abyste věděl, udělá pro vás cokoliv. Cokoliv kromě sexu. A opravdu myslím cokoliv. Oh, jsem vzrušenej a zmatenej. Pojď se mnou proletět. Letuško! Všem se omlouváme. Podle pozemní letové kontroly musíme strávit další 3 hodiny na rozjezdové dráze. To je úžasný. A co si teď poslechnout hudební improvizace Lionela Richie? A pro pána Jana, Lionel Richie, můžete zaspívat Say You Say Me, ale o pivu? Nejspíš jo. Přines pivo, ať však míru má, a taky správnej říz. Dobrý pivo je láska moje jediná. A teď ať je každý slovo pivo. Pivo, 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 piv. Hej, počkat, zapomněl jsem slova. V letadle Lionel Richie zaspívá Homerovi píseň Say You, Say Me. Miluju tě. Ne, když opustím letadlo, budu jako ostatní chudáci. Ha, ha, ha. Pozemní kontrolo, tady N53C, budem potřebovat vytahovač. Ne, chci se vrátit do letadla. Budeme zpátky, co by dub, jenom se... Světlano, Světlano! Je
jen klid, teď si užijeme pravého kanadského Miami, Chicago. My kind of town, Chicago is. One town that'll never ever let you down. It's my... Přijďte se podívat na skvělé komiky, než stloustnou. Pro naši první improvizaci budeme potřebovat povolání. Miliardář? Skej flek, kde se můžu hlásit? Teď potřebuju nějaký místo. Přišel jsem si dáchnout, snažte se sám. Zaslechl jsem Starbucks na Sibiři. A nakonec nálada. Opilost. Dobře, opilost. Nyní vám předvedeme opilého miliardáře ve Starbucksu na Sibiři. Promiňte. Dal bych si kafe. Máte zpátky na miliardovku? Naše kafe stojí miliardu dolarů. Tohle je Starbucks. Na Sibiři. Proč tleskáte jim? Napsali jsme to my. Když jste tu byli, cítili jsme se jak v New Yorku. Jsem tak šťastnej. Homre, táhne z tebe Chicago. Letěl jsi tam s komerčníma aerolinkama? Jsem blázen. Komerční jsou pro socky a teroristy. Letěl jsem soukromým letadlem. Tady, liší se to hodně od normálního letadla? Prosím tě, děláš si srandu? Je to jako rozdíl mezi šampaňským a močí s bublinkama. Holmí, co pak je? Měl jsem všechno na jednu noc. Teď po zbytek života budu vědět, o co přicházím a budu si to pamatovat jen díky zalehlým uším. No, musím si dát pozor, abych už nikdy nezívnul. Ahoj, Homre. Au! Ahoj, tati. Ahoj. Ahoj, soukromý letadlo. Takový, ve kterým už nikdy v životě nepoletím. Tak v tomhle se mýlíte, Homre. Nová tvář. Tohle je Colby Kraus. Najal jsem ho, aby tě dostal z té depky. Vrátíš se do soukromého letadla, než bys řekl švec. Ani nápad. Nepotřebuju žádného cvokaře, terapeuta, poradce, motivátora nebo guru. Jsem životní kouč. Přehánějte. První krok v sebezdokonalování je důkladný pohled na vlastní život. Jestli mě chcete filmovat, tak trvám na dvojníkovi. Quasimodo ještě žije? Je už kamera zapnutá? Ne. Au! Tak jo, teď po vás chci, abyste dělal to, co děláváte obvykle. Dobře. Takže... obvykle... Zapomněl jsem to. Počkat, jo. Co já tu jen dělávám? Nic. Už vím. Někdy se někam rozejdu... Tohle je naše míse na chuťovky. Chci, abyste ji nafilmovali kvůli pojištění. No, jaký smysl má natahovat si ponožky, za týden je budu muset stejně zase sundavat. Homre, ráno vstanete a už máte poraženeckou náladu. Vzmužte se. Dobře, ukážu vám vítěze. Dávejte bacha. Mysli pozitivně. Skákal. Co jste to říkal? Homre, vaše cesta ze schodu by byla mnohem bezpečnější, kdybyste si zapamatoval hlavní zásadu soustředění. Nikdy se nesoustředuj. Můžete mlčet? Neslyším hudbu, co se mi honí hlavou. Au! Chcete zabrat, jak má zmalovaný zadek? Ne, ale zachytíme zvuky pozadí. Všichni se na 4 vteřiny utište. Všem vám děkuju, pokračujem. Ztracený sendvič. Popis vynikající. Au! Au! Jedna dobrá rada. Přestaňte to dělat. Fakt mě baví platit vás za to, že na mě křičíte, ale nemá to žádný smysl. Jsem neméhlo a vždycky budu. Jsi na řadě. Ale tohle zvládnu. Koukněte na moje skóre a zapláčete. Jak jsem říkal, jsem úplná nula. Homre,
Tady na bowlingové dráze jste úplně jiný člověk. Uvolněný, sebejistý. A k čemu je to dobrý? Musíme prostě přijít na způsob, jak z bowlingového homera udělat všedního homera. Mám tetu, která se stala strejdou, tak nějak. Chci, abyste v těchhle botách na bowling šel ven a nosil je všude, kam půjdete. Je to šílený, ale mohlo by to fungovat. Doktore Frederiku J. Waxmane, jste genius. Tak se nejmenuju. Nemluvil jsem s váma. Homre, ty vaše bowlingové boty dělají hotové divy. Tohle jsou dopisy od společností, které vás zvou na pohovor. Kolik z nich má soukromí letadla? Tahleta. Kutilovy měděné trubky? Schánějí inspektora, který by létal mezi jejich závody. Tuhle práci dostanu. Barte, potřebuju čistou moč, hned. Abyste byl motivován a získal tuhle práci, musíte dát výpověď ze své současné. Zavolám vašemu šéfovi. Já to vezmu, pane. Jen to přepněte na schránku. Vy jste tady kvůli tomu místu inspektora? Teda, vidím, že místo nejfešnějšího šéfíka už je obsazené. Už teď se mi líbíte, jestli se podepíšete tak, abych to přečetl, beru vás. Mám tu práci. Bravo, tati! Věděli jsme, že to zvládneš. Aspoň si to zkusil. Hodně štěstí během prvního dne. Natřím to, Homre! Jsme na tebe tak hrdí, drahoušku. Jedu tam o něco dřív, abych se skamarádil s člověkem, co vozí oběd. Zjistí, jestli má manželku. Mohli bychom je pozvat. Jo, tati! Kutilovy měděné trubky. Parkoviště pro zaměstnance. Přejete si, pane? Já nemám práci a nemám kam jít. Co musím koupit, abych tu mohl sedět celý den? No, s kávou tu můžete sedět až do oběda, pak si musíte objednat nějaké jídlo. Jedno malý kafe, prosím. A tucet těch prostírání s obrázkem labirintu. Ten labirint je na všech stejný. Někdo je vyplnit musí. Co dělám? Tvař se šťastně. No, jaký byl první den ve tvé nové práci? O, byl skvělej. Letěl jsem firemním tryskáčem do Tulsy, odvedl jsem svou práci přesně tak, jak jsem vám ji popsal. Protože to je normální, když máte jednou práci. Jsem na tebe tak hrdá, tati. Přestaňte mě zasypávat otázkama. Pane řediteli, proč jsme museli z té zoologické zahrady odejít tak brzo? Protože někdo z výpravy jezdil nahý na obří želvě, že? Není to moje vina. To pítko mě k tomu poňoukalo. Divnej hranolek. Pozor, když se vás dotkne, zemřete na sebevraždu. Nedělej to! Tati? Vím, že seš to ty, Homre. Proč nejsi v nový práci? No, jak bych to vysvětlil? Lhal jsem vám. Tu práci jsem nedostal. Víš, když jsem tam přišel. A tak řekla, to není moje schránka. A on řekl, to zas není Johnstova zpráva. Vy teda fakt umíte opakovat vtip, který jsem vám právě řekl. Ale zpátky den o formalitu. Musím se zeptat, víte něco o měděných trubkách?
No tak, řekněte, beru vás. Ne. Řekněte to. Nechte ušeril svůj životopis. Řekněte to. Ostraho, ostraho. Přestaňte volat ostraha, no to, dejte mi tu práci, líbí se mi váš klobouk. Neodvážil jsem se to tvý matce říct, proto trávím den tady. Ale tati, musíš jí to říct, kupuje už značkový potraviny. Značky jako myší kaše a bábina pochoutka? Ne, to co kupují bohatý lidi, například pastu Pepsodent. Haló? Miláčku, musím ti něco povědět. Oh, je to špatná zpráva, viď? Neměla jsem si dělat naděje, nám prostě nikdy nic nevyjde. Ne, je to dobrá zpráva. Vážně? Začali jsme vyrábět trubky o novém průměru, dvoucoulovky. Firma chce, aby si se mnou letěla soukromým letadlem podívat se na jejich premiéru v New Yorku. Takže se sejdem za hodinu na letišti v Shelbyville. Jestli mám říct té ženě pravdu, řeknu jí to tam, kde nikdo nemůže být smutný. Tohle by mělo stačit, abych se dostal do vzduchu, upřímně si promluvil s Marge a pak si snědl obložený vejce. Pro kolegu Mariáka cokoliv. Jo, vždy připraven. Nebylo to heslo pionýrů? Ne, to říkají mariňáci. Vy tady ale máte vybavení. Fax, Wi-Fi, zařízení pro konferenční hovory. Tenhle den si budu pamatovat po celý zbytek svého života. Miláčku, nestaž se zapamatovat si celý ten den, jen to, jak se cítíš teď. Drahušku, jak to myslíš? Marč, budu upřímný. Co to bylo? Nevím. Možná jsme proletěli důhou. Nevěděl jsem, že ještě poletím, tak jsem si vzal herák. Homie, co to děláš? Ty neumíš létat. Jednou jsem sjel autem z útesu. Jaký je v tom rozdíl? Co dělá ten oceán na obloze? Teď nám může pomoct jen jediný člověk. Haló, Adži, uspěcháři. Tady Marge Simpsonová. Potřebuju, abyste instruoval tak, jako ještě nikdy. Marge, jsem teď s klientem. To mě ale vůbec nezajímá, Kolby. Dali jsme vám veškeré své úspory, které jsme měli. Můžete aspoň mému manželovi říct něco povzbuzujícího? Dobře, Homre, o co se teď pokoušíte? Jak přesvědčit klienta? Pokouším se přistát s letadlem. Homre, řeknu vám, nejsem moc dobrý. Chodil jsem na Harvard jihu. Duke, to je dobrý. Tam ne. Vanderbilt? Ještě víc na jih. Nenuďte mě to říkat. Duffman vás nahlásil úřadu pro letectví. Tato takřka srážka bude prošetřena komisí složenou ze tří pilotů v důchodu. Tak jo, Homre, v letadlech se nevyznám, ale vyznám se ve vás. Vy máte to, díky čemu je Amerika tak skvělá. Nevíte, kde jsou hranice vašich možností a je vám naprosto jedno, co si o vás všichni ostatní myslí. Takže s tím letadlem přistanete. A víte proč? Někdo tady se vsadil, že to nedokážete. Co? Já mu ukážu. Ten bude koukat. Výška 300 stop. 200 stop, 50. Hore, dokázal si to, přistál si s tryskáčem. Teď ještě zaroluju k terminálu. Marč, lítání v soukromých tryskáčích je skvělý, ale je to moc nebezpečný. Proto jsem se rozhodnul zajít do elektrárny a poprosit pana Bernce o svůj dřívější flek. Skvělé rozhodnutí, homie. A peníze, které jsi vydělal za posledních pár měsíců, si můžeme schovat na horší časy. No, to ještě uvidíme. Pane Ričí, vaše ceny hudební akademie nás táhnou dolů, puste je! Vypustě ty svoje! Žádné nemám! To je fakt, nemáte! Tak jo, to je konec epizody. Jsem se na to moc líbilo, za mě to byl dost fajn díl. Jenom škoda, že tu nebylo víc o tom Homerovi a třeba o těch trubkách. Tak jo, tam to všechno a u dalšího dílu. Čus!